Takhle to vypadá. Zvenku, jo, okna, vole, zdi, cehle, bordelos. A teď to přijde, Jeep-Rock. Strop. Tak strop zvládne udělat tebe děcko, že? A celé plošné tmelení. Ještě očekuj to. A tady je také otevřený. Tady neví, co s penězma. Tady jak je všechno rovný. Čekuj. Všechno, totál. Souhlas. Jdeme tam. Zde. Samý. A tady to běží až nahoru. Zase. Víš, jak je to rovný? Absolutně, totálně, úplně rovný. Ty vole, neber mi ty štafle, ty vole, já to mám na schvál, vole, já tam musím natočit ten detail, a já si neznesu. Tam, oni se neodnesli, ty vole. Tak, tady schody. Tady je okno, který měl být uprostřed, ale se nikomu nepovedlo, ne teda nám. Špajtky, pravý úhel, dokonalost, nádhera. Okno je teda na křivo, ale tak prostě to já nemůžu. Nádhera. Teď to přijde lepší. Sleduj to, kámo, sleduj. Rozumíš, jsou lajny. Silně. Tohle je traverza. Check this. Tady číslos, paráda. Nádhera. Rovina jak od kolína. Chápeš? Ale co je nejlepší? Tady taky jo, rovina, to je vole, chápeš? To je tak perfektně rovný, vole, teda straj, vole, všechno píčo. Všechno totál. Ale co je nejlepší? Tady je stopík, snížený, kvůli světlům. Jo, tady, tamhle, tady a tady. Všechno mezi sebou probíhá. Musí to perfektně navazovat. Což samozřejmě navazuje. Vidíš to? Prostě, vole. Pecka, vole. Všechno mezi sebou hraje, vole. Všechno mezi sebou hraje tak, jak mám. Prostě tohle je jedna rovina. Ty kotony. Vidíš to? No to je možná není tak vidět dobře, ale prostě je to úplně strašně rovný, ty vole. Úplně nic rovnějšího na světě neexistuje, ty vole. Prostě bomba, vole. Dobrý, glue. Ty vidíš to? Toto, jo, vidíš to? Jo. To je architekt řádně jako. A taky sázokartonáři. To jsou týpci, co tady dělali. Tak, ještě vám ukážu něco o vedlejším baráku. Tohle je samozřejmě jako, tohle je nejlepší, vole. Tohle je nejlepší, vole, prostě, vole, jo. To vidíš, vole, jak je to rovný. Úplně, totál. Nádhera. Si ukážu něco o vedlejším baráku, tak je kurva bomboneček. Držaj, pionýr. Jdeme. Oh. Taky strop, dobrý, no, tak strop, ale že jo, Huda. Zvládne, vole, jantar. No, nezvládne, no, ale mohl by. Počkej, vole, čekuj, vole, počkej.
už to bude. Dík, tady ten parapet pod oknem, ne? Ty vole, rozumíš? To je nádhera. To je rovina. To je rovina, kamaráde. Tady, vole. Chápeš? A rohy tam sedí, vole, to nejsou žádný, jako 4 cm, vole, vymazáno a podobně. Normálně ten roh tam sedí, vole, jak prdel na hrnec. To znamená, že raster byl deluxe, totál. Totál deluxe. Nádhera. Tady taky trpíček. Rovinek od Kulína. Check this. Tady. Totál rovina. Totál rovina. Takže taky se dělá G-Proc.